Tak, aby ty lidi měli, ty zájemci z řad veřejnosti, jsme otevřený občanský sdružení, se dostat k tomu pivu co nejblíž a ještě dál, než se dostanou třeba, když půjdou na běžnou komerční prohlídku do nějakého pivovaru. Já jsem do 16 let nesnášel pivo. Správně bych měl říct do 18 samozřejmě, že? Legislativně, to je jasný. Mimochodem, často se stává, že lidi se k nám přihlásí jenom, aby měli průkazku našeho sdružení. Kdy třeba bychom rádi opět prosadili pití pivo od 16 let. Člověk začne zpátky objevovat jakoby tu nezastupitelnost toho ležáku, a zvlášť toho českého ležáku, který má tu úžasnou pitelnost, která je opravdu nenahraditelná. Přátelé, dobrý den. Já vás vítám u dalšího dílu Osobností piva. Tentokrát jsem tu sám, Honza Grmela, a mám tady s sebou dneska Tomáše Erlicha. Ahoj Tomáši. Čau Honzo. Vítám tě u nás. Tomáši, já jsem se díval krátce na vaši historii, vlastně jak to se Sdružením přátel piva je, a zaujalo mě, že to původně byla politická strana. Jak to vlastně celý začalo, jak to bylo a proč teďka nejste už politická strana, což by možná lidi mohlo zajímat v dnešní době? Celá historie se začala odvíjet v 90. letech, kdy vlastně studenti v Plzni v tehdejší porevoluční době plné recese založili právě z recese politickou stranu Sdružení přátel piva. Už sem studenti potřebovali studovat nebo dostudovat, tak nemohli se tomu dále věnovat, proto si to vzali na starost lidi okolo pana Dvořáka, přesunuli se do Prahy celou tu svoji činnost a nějakým způsobem to začali rozvíjet dál. Začali mít i jisté politické ambice, to znamená vstoupili, tuším, že v 90. hnedka roce do parlamentních voleb, kde měli nějakých 2,5% hlasů. Přiznám se, nevím, nemám to takto nastudovaný, takže neúspěšně. Pak to zkusili ještě jednou ve volbách, to ve spojenectví s liberální stranou národně sociální. Opět neúspěšně a tím myslím si, že politické ambice tehdejšího vedení strany přátel piva asi skončily. A protože ta, řekněme, idea, jako jít touto cestou, se ukázala, řekl, naštěstí lichá, tak se celá ta strana přetransformovala v roce 1997 na občanské sdružení přátel piva, což je dodnes, respektive teďka poslední roky jsme zapsaný spolek, a právní formou, ale jsme samozřejmě furt stále Sdružení přátel piva, ale naprosto apolitičtí, je jedno, kdo má jakýkoliv názor na politiku, nás spojuje názor na pivo a to je to důležité. Koneckonců myslím si, že pivo lidi spojuje všeobecně. To je pravda. No a co vlastně v dnešní době Sdružení přátel dělá? Co je cílem sdružení? Jaký máte jakoby to krédo? Tak cíl sdružení je furt stále stejný, to znamená propagovat kulturu pití piva, všechno prostě, co s tím je spojené, pivní rozmanitost, podpora malých pivovarů, podpora hombrovářů, vůbec propagace piva, co by, řekněme, já bych řekl zdravýho pivního nápoje nebo zdravýho nápoje všeobecně. Takže těch činností je víc. Samozřejmě osvětová činnost pro naše členy v rámci různých prohlídek, seminářů, degustací. Tak, aby ty lidi měli, ty zájemci z řad veřejnosti, jsme otevřený občanský sdružení, se dostat k tomu pivu co nejblíž a ještě dál, než se dostanou třeba, když půjdou na běžnou komerční prohlídku do nějakého pivovaru. Kolik máte členů? Jednoduchá otázka, složitější odpověď, protože ne, členů jasně definovaných je teďka, abych nelhal, nějakých 1400, nevím přesně. Je to o tom, že tohleto číslo není tak jednoznačný, protože je spoustu členů, kteří se k nám přihlásili třeba před 10 lety klasickou poštou a náš informační hlavní jakoby kanál k těm lidem, kdy jim říkáme, co kdy se koná, jak se to koná, taky prostřednictvím e-mailu. Takže bohužel s některýma lidma ta komunikace vlastně není vůbec žádná. Takže to číslo těch 14 je nutno ponížit o nějakých, jakoby prostě, teďka neřeknu, třeba minimálně 300-400 lidí, kteří prostě s náma moc nekomunikujou. Naopak je takový to zdravý jádro, řekněme, téměř 100 lidí, kteří se točí, jezdí s náma na různý pivní výlety, pivní akce. Takže to je tak. Ty jsi předseda Sdružení přátel piva.
Jak se to stalo, protože jsem pochopil, že jsi asi nebyl předsedou od začátku. Jak ses dostal tady k téhle pozici? Ono to má nějakou jakoby návaznost a trošku náhodu. Já bych možná začal tím, že já jsem do 16 let nesnášel pivo. Správně bych měl říct do 18 samozřejmě, že? Legislativně, to je jasný. Nesnášel jsem pivo, ale pak se to stalo, že jsme jeli na brigádu, museli jsme mít tenkrát od školy povinnou brigádu a hledal jsem nějakou takovou, kde bychom nemuseli moc pracovat, tak jsem si našel archeologickou brigádu, říkal jsem si, teďka ten štěteček, tu lebku oprašovat někde a tak dál. Překvapením bylo, že jsme dostali krumpáče a lopaty, tak to bylo trošku to, ale byli jsme v Lipkovicích, to je obec, nebo dneska už ta obec neexistuje, to je na kraji mostu a tam postupovalo rypadlo, ta obec už se pomalinku vylidňovala, spali jsme v takovém holobytě, klasická obec, na návsi stíhačka a hospoda. A tenkrát, když jsme tam přijeli jako kluci 16letí, já jsem nepil pivo, tak všichni, a jdeme na pivo. No a tak mě tam přišlo hloupý zůstat, jako, tak jsem šel na pivo. Mý první setkání s pivem bylo teda pivo z Mostu, z mosteckého pivaru, který dnes už taky neexistuje. No a tam to tak nějak všechno začalo. No a proč o tom mluvím? Protože sice jsem do 16 let nesnášel pivo, ale pak jsem si ho zamiloval strašně rychle. Přišla revoluce, začal jsem jezdit třeba za hranice a začal jsem se tam kupovat, prostě přijel jsem do prvního krámku, nakoupil jsem si třeba 20 německých piv a začal jsem ochutnávat, setkal jsem se poprvé s pšeničným pivem, nejprve takový, jako to je jiná chuť, co to je, jak nazírat a zase zamiloval jsem se do pšeničných piv, do dneška mi ta láska pšeničným pivům trvá. A začal jsem prostě takhle objevovat, rozšiřovat obzory a začal jsem se o pivo zajímat. Ale jako spíš samouk, nebyl jsem nikde organizovaný, ani jsem snad možná ani nevěděl, že je nějaká strana přátel piva. A náhoda tomu byla, že jsem byl zaměstnán ve stejném zaměstnání jako pan Dvořák, dá se říct částečně můj tehdejší šéf. A on byl právě předsedou tohohle sdružení. On mě otevřel cestu k pivovarským, to znamená, začal jsem poznávat lidi, kteří okolo piva se nejenom motají a dělají, ale hodně pro něj udělali. A přes ty lidi postupně jsem se dostával dál a dál, až jsem trošku pronikl i do toho sdružení Přátel piva, vstoupil. Viděl jsem, že ta činnost je vlastně nějaká v té době, že tam těch lidí je málo, tak jsem nějakým způsobem pomalinku tam začal dělat aktivity, aby to sdružení bylo zase vidět, slyšet a hlavně, aby se dělalo něco pro lidi, aby tam pro ty lidi, co v tom sdružení jsou. A tak se to pak nějak stalo, že vlastně pan Dvořák víceméně odstoupil později a zvolili mě v roce 2002 teda předsedou. Co to vlastně obnáší se stát členem? Jako kdybych teďka si řekl, hele, chci být členem sdružení Přátel piva, tak co musím udělat pro to? Jednoduše buď samozřejmě i tou poštou, ale to většinou spíš neradi, elektronicky napsat e-mail na info přátelepiva.cz, pratelepiva.cz bez diakritiky, nebo přímo na můj Erlich Přátelé piva a tam vlastně veškeré informace dostanete. My jsme takový zvláštní sdružení, že my nevybíráme členské příspěvky, nebo respektive vybíráme pouze doporučený a nepovinný. Takže my nejsme sdružení, který by chtělo ty lidi jakoby v úzovkách oškubat a jednou za rok jim napsat, že jakoby něco děláme. U nás je to jakoby naopak. A když jsou lidi spokojení, tak něco pošlou, když nechodí někam, tak mi to přijde i vlastně nefér, proč by platili za něco, jenom aby dostali průkazku. Mimochodem, často se stává, že lidi se k nám přihlásí, jenom aby měli průkazku našeho sdružení. Co považuješ za váš největší úspěch jako sdružení? Co jste jako dokázali zrealizovat nějakou myšlenku, která se vám fakt jako líbila a je to super, že to proběhlo? Těch věcí pár je. Já si myslím, že jsme rádi, že třeba máme ochrannou známku na mini piva roku a piva roku, kterou dáváme v rámci soutěže o nejlepší pivo, pivovary a pivovarské osobnosti. A kdy ta soutěž je trošku jiná, dneska je vlastně jediná spotřebitelská, po té, co skončil pivní kurýr před lety. Povedlo se určitě, že jsme členy EBCU od roku 2005, to je Evropská unie pivních spotřebitelů, kde jsou organizace typu anglický Camry, která má 200 000 členů, to znamená ohromná lobbystická organizace.
kde jsou další. Máme díky tomu určité výhody, dokonce když jako naši členové přijedou na festival, Velký britský festival nebo na Zitos, tak máme tam výhody. Máme spolupráci s organizacemi v okolních zemí, zejména rakouskou BRG nebo polským bratstvem pivnem. Takže to je fajn, pomáhali jsme tam, že jsme tam třeba prezentovali často i český piva, samozřejmě opět z minipivarů, většinou velký asi nepotřebujeme prezentovat, ty se prezentují sami. Takže tohle je určitě taky fajn, že je ta příhraniční spolupráce. Co se týče možná toho Polska a společnosti Bratstvo pivné, tam se povedla ještě jedna věc, vlastně díky našemu sdružení svět objevil o malinko dřív originální polský pivní styl, pivo grodzické, neboli polské pivní šampaňské, jak oni mu říkají. A je to tak, že na tyhle výlety, kdy my jsme zase jezdili na vyhlášení polského piva roku do Lodže, začal s náma jezdit Honza Šuráň, prezident Českého svazu minipivarů. A díky spolupráci a že díky tomu, že vlastně v Loďském institutu byly uloženy vlastně ještě původní kvasnice originálního stylu, tak došlo k tomu, že díky těm kontaktům se podařilo přes Bratstvo pivné vytáhnout tyto kvasnice. Honza Šuráň se odvez do Prahy a někdy v roce, abych teďka nelhal, 2008, 2009, nevím, vzniklo první grodzické pivo uvařené mimo Polsko. Naopak co se nepovedlo nikdy, je, že jsme jakoby leta bojovali za zrovnoprávnění vinařů a pivovarníků a prostě nemáme lobbying, nejsme příliš silní v těchto věcech, takže to, že se občas máme možnost někde mediálně vyjádřit, je fajn, ale ten nátlak prostě politický nebo jiný my tak prostě nemáme. Takže to dělají buď kolegové někde v zahraničí, anebo co se týče toho zrovnoprávnění, třeba co si může člověk uvařit pro vlastní potřebu piva, tak vlastně nakonec to dosáhl teďka nedávno cech domovarníků, kteří zatím opravdu silně stáli a lobovali. Samozřejmě my máme i takový jako kontraverzní třeba kroky, které bychom rádi uskutečnili a které ovšem jsou v naprostém nesouladu s dnešní multikorektní dobou, kdy třeba bychom rádi opět prosadili pití pivo od 16 let, tak jako je v Rakousku, jako je v Německu a jinde. Nám by se líbilo to pití piva, aby fungovalo ale jenom v restauracích a ne jakoby kdekoliv volně. To znamená, je to pod společenským dozorem, tak je to určitě lepší, než když si dnešní mládež někde dá flašku vodky v parku, a to si myslím, že už je právě ten problém, takže touhletou cestou bych chtěl lobovat, propagovat. S každým novým ministrem zdravotnictví vlastně přichází na stůl otázka, že se v českých zemích příliš pije a omezíme reklamu, zdaníme támhleto a támhleto. A s tou reklamou je to tak, že samozřejmě ty možnosti se zhoršují a zhoršují, ale vlastně já jsem si studoval zprávy na stránkách Ministerstva zdravotnictví, oni se odkazují na program, tuším, že SERVE, teďka abych to říkal přesně, na WHO a na Světové zdravotnické organizaci. A problém je, že na těchto stránkách jsem teda čekal, jakoby, proč teda má být reklama zakázána, a pozor, úplně kompletně do budoucna. Tam mluví o tom, že cílem je, že nesmí být ani tištěná, ani propagace, ani sponzorství, ani na YouTubeku. Prostě čili, přátelé, to je v podstatě teďka už ilegální pořad do budoucna. Do budoucna, ano. Takže to je jakoby cílem Světové zdravotnické organizace, který teda zatím jako se u nás neprezentuje, protože ty kroky jsou prostě salámový, postupně se ukrajuje, jako konec konců jako všeho, jako se svobodou, jako všeho. A ta zpráva, která jakoby důvodová, někde jsem si říkal, tam bude, někde si přečtu, co teda, čemu to pomáhá. A jediné, co jsem se tam dočetl, že to pomůže rovnoprávnosti mezi mužem a ženou, a že zákaz reklamy na pivní nebo na alkoholické nápoje v Brazílii vedl k poklesu o 40% sebevražd. No tak přátelé, takhle se manipuluje s fakty. No. Ty už to trošku naťukl. Jak se díváš celkově na pivní soutěže? Máme tady piva, který mají na té etiketě 60 různých plaket, jak jsou nejlepší na světě. Pak si to pivo otevřeš, naliješ si a říkáš si, to jsem úplně nečekal tohle. Takže spíš ten pohled toho zákazníka mě zajímá.
No, za zákazníka, z pohledu zákazníka si myslím, že je to matoucí a myslím si, že to až tak moc už vlastně nikoho nezajímá. Je to zajímavý v okamžiku, kdy někdo vyhraje nějakou cenu a ta cena se mediálně může jakoby propagovat, prostě ty informace jdou, protože pak ta údernost je v kombinaci ještě s reklamou třeba toho daného pivovaru, nebo pak to určitě funguje. Navíc, když se ty ceny nakumulujou třeba jakoby z různých soutěží, tak určitě jo. Samozřejmě určité zákazníky to zajímá, nebo někdo se nechá ovlivnit. Otázka je pak, kdo jde nakupovat to pivo, protože víme, že taky velmi často nechodí nakupovat přímo ten dotyčný piják, ale jde mu nakoupit manželka a ta si někde něco přečte, hele, tak tomu udělám radost, protože tamhle jsem si něco přečetla, že to získal takovou cenu, takže koupí tomu svýmu to pivo, který si myslí, že je nejlepší. Nejlepší pivo neexistuje, protože každý pivo je samozřejmě pro každýho jinak dobrý, každý má svý subjektivní chutě, záleží samozřejmě k jakému jídlu, k jakému nebo v jakém ročním období, k jaký příležitosti, v jaký kategorii, že? To znamená, vždycky nejlepší pivo je složitý opravdu najít, ale přesto samozřejmě všichni máme rádi soutěže ve všech možných odvětvích, takže pivo nevyjímaje. Je pravda, že si myslím, že těch soutěží je příliš u nás. My se snažíme jakoby tu inflaci nezvyšovat na rozdíl od některých subjektů, který tady poslední dobu byli a jsou. Takže furt držíme třeba počet ocenění. Snažíme se v žádném případě nerozšiřovat ty možnosti, nebo jakoby, aby jsme nedávali tolik cen. A trošku mě mrzí, že někde těch cen je opravdu přes příliš, někde těch soutěží je přes příliš. Každá má určitou váhu, každá má určitýho něco znamená, ale jak jsem tady předeslal na začátku, víme velmi často, že nevyhrává nejlepší pivo, ale pivo, který nejméně vadí. Už se to párkrát stalo v různých soutěžích a bohužel tak to je. No. A nejenom u nás. Jak vidíš budoucnost českého piva? Nemyslím jenom nutně mini pivovary, ale celkově. Já bych řekl, že je krásně vidět za těch nějakých, řekněme, 30 let, jsou vidět ty trendy, které se prohnaly českým pivarnictvím, že lidi přišli od těch teda jenom ležáků, že si začali zkoušet ty weitzny, stouty, samozřejmě ohromné množství aleů, teďka teda relativně nedávno frčej kyselá piva a tak dál. A jako všechno se tak trošku asi přežené a já to pozoruju sám na sobě, kdy jsem samozřejmě všechny tyhle ty piva různorodá miloval a miluju. Ale je problém, že pak vlastně že přijdeš na nějaký úžasný pivní festival a jedno, jestli to v Belgii Zitos, nebo Slunce třeba ve skle, a kdy tam každý ten pivovar nabízí úžasný kousky a nevím, a Double IPu a Imperial Stout a Weizenbock a Eisbock a tak dále, a tak dále. Skvělý piva, úžasný piva, ale pak dostaneš tu žízeň a žádným takovýmhle lahůdkovým pivem ho prostě nezapiješ. A člověk začne zpátky objevovat jakoby tu nezastupitelnost toho ležáku, a zvlášť toho českého ležáku, který má tu úžasnou pitelnost, která je opravdu nenahraditelná. A vlastně velmi často, aspoň třeba já na sobě cítím, že jako ten večer jakoby třeba vlastně už si ani nechci dát jakoby popíjet jenom nějaká svrchně kvašená piva, ale že si fakt jako se vracím trošku k tomu ležáku a teprve na závěr si dám nějakou tu lahůdku. Takže si myslím, že tak to asi budou mít jako postupně všichni, že se to tak přeleje. No a pak je možný dobrý sledovat asi vývoj pivní scény v Americe, protože ve svým podstatě to, co se uděje v Americe, platí to víceméně o čemkoliv, ale o pivovarnictví zvláště, tak jako pak projde celým světem, takže ty trendy, které teďka budou v Americe, sem samozřejmě dříve či později dojdou. Takže to je taky dobrý, jakoby, nechci říct motivační, ale jako intuitivní faktor, jako co lze sledovat. Možná mi tady ještě schází trošku vlna, která tady nikdy úplně neproběhla. Má to samozřejmě svý důvody belgických piv, jako belgických aleů. Tady vlastně všichni se dělají ty buď anglický, anebo převážně americký ale.
Tak to si myslím, že ještě možná by mohla být taková vlnka, konec konců u těch kyselých piv to není tak daleko, zvlášť u Belgie. Takže uvidíme, jestli třeba tady se udělá trošku vlna těch strong aleů a podobně. Samozřejmě víme, že je to náročný trošku v tomto případě na kvasnicích, je na sladech, který za A se buď špatně schání, nebo jsou hodně drahý, takže ne každý do toho půjde. Uvidíme. A myslíš, že se můžeme dostat tam, kde teď jsou třeba Spojené státy, co se týče řemeslného piva, na těch 15-20% trhu? Já nevím, jestli úplně tohleto množství je jakoby reálný v tomhletom duchu, jako v Americe. Samozřejmě... Potřebujeme to vůbec? Když budou pivovary dělat dobrý pivo, tak a rozmanitý pivo, tak vlastně možná to ani nepotřebujeme, respektive já bych řekl, že není ani jakoby o tom, kolik trhu přesně mají, ale jde o to, aby člověk jako opravdu tu rozmanitost našel všude a že ať přijedu do jakýhokoliv městečka, že tam prostě najdu to lokální pivo a to je prostě nádhera, že tam člověk si ho dá a ty pivovary, jich může být opravdu klidně 1000, může být 1400, jako jsme měli pivovarů kdysi před nějakými 20 lety. A může to fungovat, ale buď to musí být teda pivovar, který je zaměřený jako na turistech, a nebo prostě hlavně musí ho vzít ty místní, musí to fungovat ten komín, jo, že ty místní ho mají prostě za to svý, máme tady naše pivo a je to skvělý. A nevadí, že je trošku horší, prostě je naše. A když to takhle funguje, tak je to skvělý a pak ten turista se má na co těšit. A zase nevadí, že je horší, prostě je jiný a je to skvělý a je to příjemný. Co může každý z nás, co máme rádi pivo, udělat pro to, aby se třeba trošku omezil ten odliv zákazníků z hospod a lidi se vrátili od toho pití piva doma k tomu výčepu? Je to vůbec možný vrátit tohle? No, je to těžký, že jo. Samozřejmě začalo to všechno Janotovým úsporným balíčkem a tenkrát vlastně zvýšením spotřební daně na pivo, kde vlastně spousta lidí vlastně se odvrátila od pití v restauracích a začala víc pít pivo doma. A takový ten trend, který jsme viděli na západě, kterýmu jsme se možná lehce posmívali, haha, když si to pijete doma, tady vlastně jsme jediný stát, který to má opačně, tak se to bohužel tam změnilo, v tu chvíli to bylo nějak, to se převrátilo vlastně teda dokonce, takže v tuhle chvíli bohužel se víc vypije lahvovýho piva. Já vím, že jsem mluvil s lidma vlastně, dělají výčepní techniku a jako o co méně se prodalo v minulém roce jakoby pivovarům, tak se samozřejmě prodalo do domácností. A samozřejmě otázka, jestli ty lidi se jakoby všichni vrátí do těch hospod. Oni se vrátí, ale jestli tam místo třeba 3krát týdně nepřijde jenom jednou a tak dál. No. Takže ty věci, co pro to udělat, je to samozřejmě třeba ta možnost, že by mohli tam začít chodit i 16letý. No a nebo ještě jakoby další způsob, jak dostat některý lidi do hospody, je tam víc dostat naše partnerky. Konec konců tomu by mohla jakoby pomoci i teďka nedávná nově vydaná knížka od Ládě Jakla a Daniely Kovářový, Pivař a blondýna, která si myslím, že by neměla chybět u každého muže, který chce svou partnerku dostat do hospody. Co máte dál v plánu jako SPP? Ty jsi jako už trošku možná něco nastínil, rád bys asi něco udělal s tou legislativou. Máte nějaký jako velký plány, co byste jako fakt chtěli dokázat? Tak plánuje hodně. Já bych spíš zůstal u takový té drobné práce, která třeba není tak vidět. To znamená opravdu drobnou a různou podporu minipivarům nejenom jakoby v rámci jakoby Čech, ale právě jakoby propagace i jinde. A jakoby dávat jakoby možnost těm lidem, kteří k nám vstoupí, jakoby poznat něco víc, dozvědět se, ochutnat. To znamená jít touhle cestou. Samozřejmě další věc, my děláme spoustu, nebo jsme dělali, teďka to nejde, spousta výletů za poznáním nejenom po vlastech českých, ale zejména jsou zajímavý ty cesty do zahraničí, prostě po minipivorech v zahraničí. Chceme vlastně projet vlastně téměř všechny pivní festivaly ve všech evropských zemích. Což je zase krásný počin v tom, že
My sice nerozumíme třeba pivu tak jako Slováci, protože nemáme to vzdělání, ale troufnu si dneska říct, že leckdy máme, řekněme, už jakoby lépe vyprofilovaný profil každého daného pivního stylu. Protože jak to člověk má možnost porovnávat jakoby na spoustu, jakoby opravdu na spoustu místech, na spoustu festivalech, tak nám to jakoby dává možná v tomhle lepší přehled. Ještě něco, co bys chtěl říct závěrem? Ať prostě máme furt dost dobrýho, kvalitního piva, můžeme si ho vybrat a taky hlavně, ať si ho můžeme svobodně užívat, jako kdekoliv, jakkoliv, bez jakýchkoliv omezení, protože je jich čím dál tím víc, tak ať to tak je a vidíme to teda pozitivně, snažíme se teda být pozitivní, že to nebude všechno horšímu a tak pak otázka, jestli teda tady ta sklenice je poloprázdná nebo poloplná, taková ta klasická řečnická otázka, jestli člověk je optimista nebo pesimista. Já jsem celoživotní optimista, tak já doufám, že to snad na mě vždycky trošku vidět. Ale stejně mi přijde, že to pivo už je málo. Tak to asi tak všechno. Tak přátelé, to byla dnešní osobnost piva, Tomáš Erlich. Já děkuji, že jsi vám přišel. Já děkuji, já si teda nemyslím, že jsem osobnost, ale děkuji za pozvání a jsem rád, že jsem mohl říct závěrečnou myšlenku dne od Sefora. My děkujeme za sledování. Kdyby vás pořád zaujal, přihlašte se ke sledování, budeme moc rádi a určitě, pokud máte námět na nějakého hosta, dejte nám vidět, pokusíme se ho do pořadu dostat a třeba vám taky řekne nějakou ještě zajímavější myšlenku. Díky moc. Taky díky. Čau, naschle. Tomáši, kdybys byl pivo, jaký bys byl pivo? Kde bychom tě našli? V hospodě, na výčepu, nebo v pivotéce? Kdybych byl pivo? To nevím, jako takhle. Já samozřejmě preferuji nějaký svý piva, takže kdybych byl pivo, tak bych chtěl být třeba Weizenbock, protože ho mám rád pšeniční piva, mám rád silný piva. Našli byste mě asi v nějaké hospodě, nějaký dobrý hospodě s mnoha pivama. A proč v hospodě, to teďka možná trošku odbočím, protože si myslím, že jestliže člověk chce žít jako na věky a chce být nesmrtelný, tak si myslím, že musí chodit do hospody, protože statisticky hospoda je místo, kde se vlastně neumírá. Takže myslím si, že by si mělo chodit hodně do hospody, protože prostě se tam žije a neumírá.